Vážení návštěvníci, slyšíte mě dobře? Jo, dobře. Vítejte tedy zde u divadelního domku. Tak, milí přátelé, v dávných dobách, kdy ještě lidé mluvili úplně jinými jazyky, stavěli krásná velikánská města. A těm městům vévodili chrámy zasvěcené bohům. Ale zejména lidé stavěli překrásná veliká divadla, kterým se říkalo amfiteátr. Ty amfiteátry vlastně vypadaly jako cirkus, jenomže sedadla byla tvořena z kusů kamene a ty kameny byly řazeny buď to oválně, nebo kruhově, anebo půlkruhově. Takže vlastně ta divadla vypadala jako obrovský trichtýř. No. A žádná divadla nikdy neměla střechu. Vše se odehrávalo pouze pod širým nebem. A těm divadlům se říkalo amfiteátry. Máte dotaz? Nebe. Dobře, ano, nebe. Tak, potom se začaly stavět menší amfiteátry a menší amfiteátry a menší amfiteátry a u těch menších amfiteátrů začaly vznikat třeba malé loutkové scény a nebo dokonce tak jako zde divadelní domky. Ale odjakživa všichni hlavně chtěli mít divadlo, protože všichni lidé byli náruživými diváky a posluchači. Když se totiž dívali na děj, který se odvíjel před nimi na scéně, měli z nějakého nevysvětlitelného důvodu pocit, že skutečnost na divadle je mnohem skutečnější než jejich vlastní opravdové bytí. A lidé této jiné skutečnosti velmi rádi naslouchají. Líbí se ti tady? Tví rodiče, kdo jsou a kde jsou? Říkají ti Momo? To je hezké jméno, a kdo pak ti takové jméno dal? Já sama. Sama. No a nemáš někde třeba babičku, nebo strýce, nebo tetu, nebo někoho? Nemám nikoho. Nemáš nikoho. A kolik je ti Momo roku? 102. Momo, podívej se. Chceš, abychom o tobě řekli policii? Dali by tě do dětského útulku? Nechci, už jsem tam byla. Budu se o sebe starat sama. Dovolte mi tady bydlet. No, tak podívejte, každý z nás už má nějaké to dítě. Tak co kdybychom se třeba domluvili, že se o ní budeme starat společně? Co, šlo by to? Jo. Ano. Tak vidíš, Momo, máš obrovské štěstí, že jsi přišla k tak vlídným lidem. Ale co bylo na Momo zvláštního? Umíš zpívat? Umíš třeba hádat z ruky? Ne, umím něco jiného. Umím naslouchat tak jako nikdo. Naslouchat někomu totiž umí jenom velmi málo lidí. A ty to umíš tak jako nikdo na světě. Kdo si ještě teďka myslí, že naslouchat někomu nebo něčemu není vůbec nic mimořádného? Ať si zkusí, jestli to také tak dokáže. Jdi k Momo. To se vžilo tak jako třeba dobrou chuť, nebo všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. No a nebo třeba hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Dík, Momo. No tak pojďme. Pojďme dál. Pojďte si dál. Pojďte. Takže to je náš panovník císař Franz Josef. Byl dobrý panovník, dobrý pán. Vedle něho je paní Marie, která měla Ježíška. A tady je vánoční kříž.
Jan Amos Komenský. Nejvyšší učitel, škola hlou, nebo vynikající fyzik, matematik, ale taky především škola hlou. Jean Dupuy, významný francouz, francouzské demokracie, sloužil u pluku, je to Sleštic, významný člověk, skladatel, nejvyšší skladatel jako já. Ale ve Francii je to bonjour, merci. Moji nejlepší přátelé, Metař, Beppo. Víš, mamo, někdy. Někdy před sebou máme ulice jako bez konce. Říkají se lidé, že to nemůžou zvládnout. A teď začnou zrychlovat a zrychlovat. Pak se zadýchají, ztratí dech, zčervenají a už nemůžou dál. Takhle to lidi dělají. Ale takhle se člověk právě počínat nesmí, mamo. Vždycky se musíš představovat jenom ten další krok. Další nádech. Další pohyb koštětem. No a právě taková práce potom těší, mamo. Právě taková práce má smysl. Víš, včera jsem zametal na hradě, mamo. A všiml jsem si tam takovýho zvláštního úkazu ve zdi. Pět kamenů tam mělo úplně jinou barvu. Rozumíš? Několik stovek lidí stavělo tu zeď. Ale najednou se dva rozhodli a zazděli kameny jiné barvy. To je znamení, mamo. Já jsem poznal to znamení, víš. Můj druhý nejlepší přítel, Gigi Průvodce. A jestli pak jsem ti, mamo, už vyprávěl tuhle? O císařovně Trmáci a její rybě. Jo. No víš, císařovna Trmáci a Augustína to byla velká dáma, ale mnoho let vedla konflikty s rody citerů a cágů, víš, ne? No a když si ty národy zase jednou podmanila, tak už byla tak vytočená, že se rozhodla je postřílet do posledního vojáka. Ledaže by jí citerský král Xaxatraxolus věnoval svoji zlatou rybu. Ale tomu se ten král jenom smál. Svoji rybu si schoval pod postel. On ji totiž opravdu měl. A královně poslali jenom takové... A císařovně poslali jen takové... malinké velrybí mládě v lesklé, křišťálové, drahokamy posázené císařské misce. Jeho posel, ještě královně, císařovně, řekl, že její růst nesmí být ničím narušován. No co? Císařovna poznamenala, čím větší a lepší, a nechala rybu přemístit rovnou do své královské vany. Jenže ryba rostla. Rostla. A za několik málo dní už jí vana nestačila. Takže ji císařovna nechala přemístit rovnou do svého císařského bazénu. Ale to už nebylo jenom tak. To už byl náročný transport. Mnoho otroků na tom pracovalo. A když jeden jenom maličko uklouznul, nechala ho císařovna předhodit lvům. Čím větší, tím lepší. Říkávala tehdy, stala se z toho vlastně taková národní směrnice a nechala to napsat na úplně všechny státní budovy. Prostě čím větší, tím lepší. Čím větší, tím lepší. Na soudu čím lepší, tím větší. Lepší, větší, lepší. No a tehdy už naprosto zanedbávala své císařské povinnosti. A právě na to. Právě na to
citerové a cágové čekali. Trhli do jejího císařství a nepotkali ani jednoho vojáka. A lidu, tak těm to bylo stejně úplně jedno, kdo zemi vládne. Když se to císařovna dozvěděla, momo, tak tehdy provolala svoje známá slova. O běda mi, jestli já! No a konec toho výroku se nám nedochoval. Co ale bezpečně víme je, že spadla přímo sem, do prostřed akvária a tady utonula. A z toho, momo, z toho plyne ponaučení, jak daleko může. Z toho, momo, plyne ponaučení, jak daleko může dojít Beppo se svým koštětem a nebo lehkověrnost. Tak. Tak děkuji. Víte, já jednoho dne budu slavným hercem a budu bohatý a budu žít v krásném paláci a budu se tam válet a jíst hrozně a pít víno a ale teďka zatím třeba můžu vám, já nevím, psát proslovy na pohřby, nebo vás můžu oddat, nebo psát milostné básně, zajít nakoupit vaší babičce během koronakrize, nebo tak. Děkuju. Na světě existuje jedno obrovské a přece úplně jednoduché tajemství. Toto tajemství se jmenuje čas. Každý ví, že někdy člověku hodina připadne jako kratičký okamžik a někdy zase trvá celou věčnost. To podle toho, co právě prožíváme. Protože čas je život a život přebývá v srdci. Čas jsou peníze. Přicházím z ústavu pro úspory času. Vy si musíte čas šetřit, zatímco vy jim mrháte zcela nezodpovědným způsobem. Hodina má 3600 vteřin. Den má 24 hodin. Rok má 365 dní. To dělá celkem 31 536 tisíc vteřin. Uvažujme s opatrnosti 70 let. 2 207 520 000 vteřin. Takové číslo už něco znamená, že ano? Kolik vám je let? 42. Jak dlouho v noci spíte? 8 hodin přibližně. 441 504 000 vteřin. Tuto částku můžeme s dobrým svědomím odečíst. Kolik potřebujete denně k jídlu? Že by 2 hodiny? To činí částku 110 706 000. Hodinu věnujete své matce, povídáte si s ní. To představuje 55 188 000 vteřin. Jednou týdně do biografu? V restauraci máte svůj stůl?
po večerech se scházíte s přáteli, nebo dokonce čtete knihu? Přibližně každý den 3 hodiny, což činí 165 milionů 564 tisíce. Vteřin. Kolik vám tedy ještě zbývá? Spánek! 44 milionů 504 tisíc vteřin. Práce! 44 milionů 504 tisíc vteřin. Jídlo! 110 milionů 376 tisíc vteřin. Matka! 55 milionů 188 tisíc vteřin. Andulka! 13 milionů 797 tisíc vteřin. Nákup a tak dále. 55 milionů 188 tisíc vteřin. Přátelé, 165 milionů 564 vteřin. Tajemství, 27 milionů 519 tisíc vteřin. Okno, 13 milionů 797 tisíc vteřin. Celkem 1 miliarda 324 512 tisíc vteřin. To je čas, který jste až po dnešní den nenávratně ztratil. Jak víte, jeden rok má 31 milion 530 tisíc vteřin. Toto násobeno 42 je 1 miliarda 524 tisíc 512 vteřin. Jak člověk ušetří čas? Ha! Rychleji pracovat a nedělat nic zbytečného. A zkrátíte hodinu strávenou se svou matkou na polovinu. A nebo víte co, umístíte ji do nějakého penzionu pro přestárlé lidi dobrého a levného. Andulku dáte pryč a slečnu Dárii budete navštěvovat jenom jednou za 14 dní. Nemrhejte drahocenným časem na zpěv, na četbu, na vaše tak řečené přátelé. Klidně to nechte na nás. Nám neunikne ani díleček vašeho času. Ostatně uvidíte, že vám žádný volný čas nezbyde. Dobrý den. Jsem Bibi dokonalá pana. Já se jmenuji mama. Náležím tobě. Každý ti závidí, že mě máš. Přála bych si ještě mnoho věcí. Dobrý den. Jsem Bibi dokonalá pana. Náležím tobě. Každý ti závidí, že mě máš. Přála bych si ještě mnoho věcí. Budeme si hrát, jako že jsi ke mně přišla na návštěvu. Dobrý den. Jsem Bibi dokonalá pana. Odkud prosím přicházíte, ctěná dámo? Náležím tobě. Každý ti závidí, že mě máš. Přála bych si ještě mnoho věcí. O, jakou máš krásnou pannu. To ti jistě všechny děti závidí, viď? Ta musela stát ale peněz. Nevím, našla jsem ji. No, ale vypadá, že jsi s tak dokonalou pannou neumíš hrát. Chceš, abychom ti to ukázali?
Tak, taková pana potřebuje hodně šatů, například večerní róbu pro panenky, norkový kožich pro panenky, župánek pro panenky. Pozor, tady máme noční košilku pro panenky. Potom tady máme pyžámko pro panenky a punčošky pro panenky. Tak, s tím se už jistě vyhraješ, viď? No a kdyby tě to přece jen omrzelo, tak tady máme poníka pro panenky. Tak, poník. Hopi, hopi. Potom tady máme, no, hopi, hopi. No, potom tady máme taštičku pro panenku, kde máme i pudřenku a hrdinku. Potom tady máme velkou tašku pro panenky, na malé tašky pro panenky. Potom tady máme lodičky pro panenky. Máme tady autičko pro panenku. Máme tady revolver pro panenku a panenka pro panenku. Tak. Co je? Ty ještě nejsi spokojená? Já myslím, že Bibi nikdo nemůže mít rád. Na tom přece vůbec nezáleží. Jmenuješ se Momo, viď? Jediné, na čem v životě záleží, je to, aby člověk něco měl. Aby se něčím stal, aby něco vlastnil. No. A jakmile všechno máš a všechno vlastníš, to ostatní přijde samo, jako láska, úcta, peníze. No. Momo, my totiž jsme agenti Ústavu úspory času. Chápeš? No s ústavem nejsou žádné žerty. Momo, chápeš to? Dívej se, my totiž potřebujeme víc. My potřebujeme víc dat, víc sítí, víc lidí, protože i nás je víc. A když máme víc, tak je všeho víc. Chápeš, Momo? Co to meleš, prosím tě? Tak, pojď. Měj se hezky, Momo. Tak, necítíme se zdraví. Měj se běž, prosím tě. Tak, Momo, ahoj. Slyšte lidé, pozor dejte! Slyšte lidé, pozor dejte! Dětem dobře naslouchejte! Dětem dobře naslouchejte! Zhůru všichni, přijďte k nám! Zhůru všichni, přijďte k nám! Lupiči čas kradou vám! Lupiči čas kradou vám! Slyšte lidé, pozor dejte! Slyšte lidé, pozor dejte! Už jim data nenechejte! Už jim data nenechejte! Přijďte dneska mezi nás! Přijďte dneska mezi nás! Zvědět, jak být šťastní zas! Zvědět, jak být šťastní zas! Jste agent FTT Like 587? Ano. Od které doby jste ve službách Ústavu pro úspory času? Můj klient, agent FTT Like 587, je tam prostě od začátku, kdy ten ústav vznikl. Je vám znám nezanedbatelný počet dětí, jež nosili všemi ulicemi tabule s nápisy, ba dokonce pojali hrůzostrašný plán, že sezvou celé město, aby jeho obyvatele upozornili na naši existenci. A není mi známo. Jde o bezmocný dětský čin, že ano. Mimo to prosím soud, že jsme toto shromáždění zmařili. Prostě jsme k tomu lidem neponechali žádný čas. Víte zcela přesně, že nás nemůžete obelhat. Proč se o to pořád snažíte? No, to je návyk z povolání. Víte moc dobře, že pro naši práci není nic tak nebezpečného, jako právě děti. Děti lze těžit mnohem obtížněji. Jeden z našich nejpřísnějších zákonů zní, děti přijdou na řadu poslední. Cítíte se tedy vinen? Ne. Vezmeme si to zvláštní dítě tak trochu na starost. Jak se jmenuje? Momo. Chlapec či děvčátko? Děvčátko. Bydliště? Ivanovní domek. Obžalovaný je vinen velezradou. Svou vinu přiznal sám. Náš zákon stanoví, aby byl za trest zbaven veškerého času.
Milost! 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 Musíme se podívat pravdě do očí. A pravdou je, že se do celé věci zapletla úplně neznámá síla. Jde bez tak o toho již řečeného mistra Horu. Nikdo z nás neví, jakou zbraň proti nám děvčátko Momo obdrží. A. Mezi lidmi máme dostatek pomáhačů. Koho nepřemůžeš, toho objímej. Co kdybychom se pokusili získat děvčátko Momo na naši stranu? Jakmile zaujmeme místo toho Hory, bude těžba lidského času jenom v našich rukou. A kdo je pánem času, ten je pánem bez hranic a může těžit. Všechny její přátelé ji natolik odcizíme, že už na ní nebudou mít žádný čas. A ubohá děvčátko Momo bude úplně sama. A k čemu jí potom bude tolik času? Vezmeme si to zvláštní dítě na starost. Ujišťuji vás, že už nám neskříží plány. Použijeme k tomu veškeré prostředky. Pošky. Můžeme. Ptáček si asi někam vyletěl. Vypadá to bezmála tak, jako by ji někdo zavčas varoval. Nasadit maximální počet sil! Jeden malý šedý muž, ten chodívá tak tíše, že řekli byste na nejvíš, že slyšíte jít myše. Je druhý malý šedý muž a o tom píse píše, že prochází se jako když by chodil po kožiše. Je třetí malý šedý muž, ten našlapuje z výše a tiší chůzi uslyšíš, prý leda uslepíše. Je čtvrtý malý šedý muž a ten má packy slyše a sám se slyší na nejvíc, zakručí mu v říše. Je pátý malý šedý muž, ten z celé muží říše, je nejtišší, ten chodí spíš jen jako když se dýše. A nemůžeš-li tedy spát a do uší ti zní šum, nic nesmíš nikdy vyčítat těm čtyřem šedým mužům. A nemůžeš-li tedy spát a do uší ti zní šum, nic nesmíš nikdy vyčítat těm čtyřem šedým mužům. A nemůžeš jim tedy spát a do uší ti zní šum, nic nesmíš nikdy vyčítat těm čtyřem šedým mužům. Pojď se mnou, ničeho se neboj. Ulice nikdy nebyla, můžu dál. Jdi pospátku. Jsme na místě. Vítejte v mém domě, nikde není. Jsem mistr Hora.
secundus minucius hora. Proč jsi pro mne poslal želvu? Přece, abych tě ochránil, holčičko. Šedí muži z tebe dostali strach. Způsobila jsi, že se jeden jejich agent prozradil. Dokonce jste chtěli povědět pravdu všem lidem ve městě. Vidíš? Všichni o tobě mluví. Nechápu, jak jsi jim mohla uniknout. Poslyš, máš ráda hádanky? Já mám moc ráda hádanky. Tak dávej dobrý pozor. Je dům a v domě bydlí tři bratři. Rozličná tvář každému patří. První není v domě tom, on do domu se chystá. Druhý z domu odešel, zbývá mnoho místa. Pánem domu třetí je nejmenší z těch bratří. Jenom proto, že tu je, jsou tu všichni tři. Co je to? První není v domě tom, do domu se chystá, to je budoucnost. Druhý z domu odešel, to je minulost. A takže je přítomnost jenom proto, že se budoucnost proměňuje v minulost. Správně. A tři bratři vládnou jedné říši a touto říší samý jsou. Co je to? To je čas. Správně. A ještě ten dům, v němž bydlí tři bratři? To je svět, síť. Já myslím, že jsi to řekla moc krásně. A za to ti teď svěřím jedno tajemství. Zde v domě nikde není. V Perleťové uličce nikdy nebyla. Vzniká veškerý čas všech lidí. Ty máš výrobu lidského času? To ne. Jsem tu pouze správcem. Já jen přiděluji čas, který je tomu nebo onomu člověku určený. A nemůžeš to nějak zařídit, aby zloději času nikoho neokrádali? To bohužel nemohu. Jak lidé nakládají se svým časem, o tom musí rozhodovat sami. Gigi průvodce dal šedým mužům poměrně málo práce. Poslední lidový vypravěč stálo tlustým písmem v novinách. K divadelnímu domku přicházelo stále více a více lidí, toužící Gigiho spatřit a slyšet. Netrvalo dlouho a Gigiho zaměstnala jistá cestovní kancelář. Potom pro něho přijeli z rozhlasu a dokonce i z televize. Gigi nyní vyprávěl třikrát týdně před miliony nadšených diváků a vydělával závratné množství peněz. A už si neříkal Gigi, ale... Girolamo. A kdo jiný? Kdo jiný než Girolamo by jim měl říct o šedých mužích? Jo, udělám to. Řeknu jim, povím jim o šedých mužích. Dej od toho ruce pryč. Radíme ti dobře. Ne. Já už teďka nejsem nikdo. Jsem někdo, o kom se ví. Jsi nikdo! Jsi loutka, my tě udělali z nafukovací gumy. Ale když budeš zlobit, tak tě zase můžeme splasknout. Nebo si snad myslíš, že za to, čím si vděčíš svému směšnému talentu. To není pravda. To je lež. Jen jdi a znič si kariéru. No. Ostatně není lepší být slavný a bohatý? Snad. Tak jdi.
a vypravuj lidem, co chtějí slyšet. A starý metař Beppo Koště? Mám pokyn učinit vám jistou nabídku. Vaši známou jménem Momo držíme v zajetí. Momo. Mm-hmm. Dítě vám vrátíme pod podmínkou, že už se o nás a našich aktivitách a podnikání nebudete nikde šířit. A jako výkupné požadujeme cosi jako 100 000 hodin ušetřeného času. Co mi teď odpovíte? Přijímám. Jenomže teď už nemetlo jako dřív. Při každém kroku vdech a při každém vdechu tak koštětem. Teď metl a metl a metl. Přišel podzim a přišla zima. A Beppo si toho ani nevšiml. Potom se rozvonilo jaro a přišlo léto. Ale Beppo pořád jenom metl a metl, metl týdny, měsíce a roky, jenom aby našetřil 100 000 hodin výkupného. Snad nejvíc práce dali šedým mužům děti. Oklika vedla přes dospělé, protože dospělí mají co mluvit do času dětí. Tolik jsem se vás nahledala. Přijdete? Tak třeba zítra? Přijďte, dřív jste chodili každý den. Momo! Teď je ale všechno jiné. Už nesmíme jen tak zbůh darma trávit čas. Kam jdete? Do hodiny hraní. Učíme se, jak si správně hrát. Důležité je, aby hra přinášela něco užitečného. Totiž něco užitečného pro budoucnost. Když jsme chodívali k tobě, bylo to hezčí. Pořád nás něco napadalo. A utéct nemůžete? Ze začátku jsme to zkoušeli, ale každý ho zase chytí. Ale ať to vezmeš, jak chceš, pečují o nás. Vemte mě s sebou, co pak to nejde? Jsem pořád tak sama. Děti, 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 děti. Děti, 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 to je budoucí lidský materiál. A budoucnost, to je čas tryskových motorů a elektronických mozků. A k obsluze těchto strojů potřebujeme armádu specialistů a odborných dělníků. Ksipo, jak si počínáme? Jak si? No jak si počínáme? Jak si? Jak si počínáme? Jak si? Jak si počínáme? No namísto toho, abychom připravovali naši budoucí generaci na lepší příští svět, my ještě stále připouštíme, že stovky, miliony dětí celé roky trávějí hráním času, zbytečným hraním! Je to hanba! Je to zločin! Je to zločin proti lidskosti! Já vám říkám, hanba! Je to zločin, zločin! Hanba! To zločin, zločin! Nemaj si kde hrát! Nemá to význam. Máme s tebou jiné plány. Zničili jsme všechny tvé kamarády. Nikdo, nikdo ti už nepomůže. Ale víš co? Chceš nám pomoct? Sejdeme se tedy o půlnoci. To je ona, děvčátko Momo. Co si usmyslelo jen tak na nás zavolat? Podívejte se na ní, jaká je z ní hromádka neštěstí. Jen opatrně,
může nám být nebezpečná. Vůbec nemá smysl nic jí předstírat. To dítě zná cenu času. Opravdu znáš dítě mistra Horu? A skutečně jsi byla u něho? Momo, máš ráda své přátelé, kamarády, kamarádky, Gigiho, starého Bepa? Ty pomůžeš nám a my zase tobě. No tak to není špatný obchod, že? My chceme pro sebe veškerý lidský čas. A ten má mistr Hora. Ty nás k němu zavedeš. No a na oplátku ty a tví přátelé můžete si hrát a vyprávět jako poslední děti na světě příběhy. Tak co? Zavedeš nás k němu? Cestu zná jenom Kasiopea. A kde je ta želva? Kasiopea se vrátila se mnou, ale já ji ztratila. Okamžitě vyhlásit pohotovost. Prohledat všechny želvy. Musíme ji najít. Tak už jsem zase tady. Vyrazíme na cestu k mistru Horovi. Teď? Ale hledají tě. Všude, Kasiopeo. Nebylo by moudřejší zůstat zde? Já vím, jen pojď, nikoho cestou nepotkáme. Kasiopeo, nemůžeme jít trochu rychleji? Pomaleji je rychleji. Vidíš, Momo? Obléhají nás. Šedí muži se rozložili táborem kolem mého domu nikde není. Tedy až přesně do těch míst, kam mohou vstoupit. Ale sem k nám přece nemohou. Sama si přece viděla. Rozplynou se v nic. Jakmile vstoupí, do uličky nikdy nebyla. Ale jak je to možné? To způsobuje proudění času. U šedých mužů je vše stvořeno z uloupeného času. Jakmile tedy vstoupí do míst, kde je proudění času obrácené, uloupený čas se z nich vyřine ven jako vzduch z prasklého balónu. A nešlo by přetočit všechen lidský čas obráceným směrem? To bohužel nejde. Oba směry jsou v rovnováze. Jakmile by došlo k přerušení v jednom směru, zastaví se čas i ve směru druhém. Potom by čas neexistoval. Ale mohou lidem ublížit ještě víc? Chystám každému člověku jeho čas. V tom mi šedí muži zabránit nemohou. Ale jedné ničemnosti se přece dopustit mohou. Mohou tento čas otrávit. A lidé onemocní, až tento čas budou žít. Smrtelně onemocní. A jaká je to nemoc? Nemocný člověk ztratí chuť cokoliv dělat. Zapomene se smát i plakat. Nebude schopen již nic a nikoho milovat. Stane se jedním z nich. Stane se šedým mužem. Svěřím ti květ času, Momo. Jeden jediný a tobě. Díky tomuto květu času zastavíme na celém světě čas. Jakmile muži zjistí, že se čas zastavil, pohrnou se ke svým zásobám zmražených květů času. Bez plynoucího času jeden po druhém začnou mizet. Jakmile se poslední šedý muž rozplyne v nic, musíš zachránit všechen lidský uloupený čas. A na to všechno, Momo, na to ti zbyde jen jedna jediná hodina. Půjdu s tebou. Ale jak poznám, že přestal čas? Neboj se, to poznáš. Jsem rád, Momo, že jsi mi mohla také naslouchat. S Bohem.
Pánové! Něco není v pořádku. Podívejte se! No hodiny! Stojí! To říkám já! Dokonce i přesýpací! Pánové, pozor! Pánové, to je katastrofa! Pánové, chce nás vyhubit! Máme jediné východisko, pánové, a to je u Skrovnice. A čím rychleji začneme šetřit, tím déle budeme existovat. Rozpočítejte se. Je jeden malý šedý muž, ten podívá tak tíše, že řekli by se na nejvíš, že slyšíte jí v myše. Je druhý malý šedý muž a o tom prý se píše, že prochází se, jako kdyby chodil po kožíše. Je třetí malý šedý muž, ten našlapuje zvýše a tiší kůzy uslyší, prý leda uslepíše. Je čtvrtý malý šedý muž a ten má packy splíše a sám se slyší na nejvíš, když zakručí mu vzvýše. Je pátý malý šedý muž, ten z celé muží říše, je nejtiší, ten chodí, jako když se píše. A nemůžeš li tedy spát a do uši ti zní šumný z nesmíšný vyčítat těm třem šedým mužům. A nemůžeš li tedy spát a do uši ti zní šumný z nesmíšný vyčítat těm třem šedým mužům. A nemůžeš li tedy spát a do uši ti zní šumný z nesmíšný vyčítat těm třem šedým mužům. A nemůžeš li tedy spát a do uši ti zní šumný z nesmíšný vyčítat těm třem šedým mužům. A nemůžeš li tedy spát a do uši ti zní šumný z vyčítat těm dvěm šedým mužům. Máme štěstí, že dveře byly v okamžiku té katastrofy otevřené. Kdyby zůstaly v zámku, žádná moc na světě teď neotevře. Když jsou ovšem dveře mrazí den otevřené, uniká zima a květy časy rozmrznou. Nikdo jim potom nezabrání, aby se nevrátili tam, odkud přišli. To ale znamená, že možná tu budeme muset celé věky sedět a hlídat jeden druhého. Abych pravdu řekl, jsou to smutné vyhlídky. Dveře zavři, dotkni se jich květem. To je ona! Děvčátko Momo, drží v rukách! Květ času, musíme mu ho sebrat, nebo je s náma konec! Ten květ je můj. Dej mi ho, dej mi ho, milé dítě. No tak, už je dobře, je dobře, je po všem. Jdi a otevři dveře. Leď s nimi domů, malé děvčátko Momo, leď. Potom se oblak z květů pomalu a tiše snesl k zemi a květiny padaly jako vločky sněhu na svět, který se zastavil. A jako vločky sněhu tichonce roztály, až je nebylo vidět. A vrátili se tam, kam patřili. Lidských srdcí. Lidé nevěděli, že se celý svět na hodinu zastavil, neboť mezi tím žádný čas neuběhl.
A přece se něco změnilo. Najednou měli všichni nekonečně mnoho času. Ale nikdo netušil, že to byl ve skutečnosti jeho vlastní ušetřený čas, který se k němu jako zázrakem vrátil.